kapitola 24. Tubičku v zlepšovací návrh. Sklizeň jablek a hrušek pokračovala i druhého dne. V ulicích města se z čista jasná jasna objevil třetí automobil, nejtkův osmikolový parní vůz. To bylo tak. Dračíně spozorovali, že zmizel keksík. Obyvatelé věděli, že vezl autem do zelení šroubka a vroubka a tak, když se keksík nevrátil, Všichni začali prosit Nejtka, aby se jel podívat, jestli se mu nestalo nějaké neštěstí. Nejtek přijel do zelení, uviděl, jak keksík pomáhá s autem při sklizní ovoce, neodolal a také se pustil do práce. Obyvatelé Dračína ho čekali až do večera, ale Nejtek se nevrátil ani druhého dne. Po městě se začaly šířit nejneuvěřitelnější pověsti. Jedni říkali, že se na cestě do zelení usadila baba Jaga, která prý sní každého, koho zhlédne. Druzí povídali, že to není baba Jaga, ale zlý obr Cynobr. A třetí se s nimi přeli a dokazovali jim, že obři Cynobři nejsou, ale že prý to je trojhlavý drák a že se neusadil na cestě, ale přímo v zelení. Každý den prý sežere jednu malenku, ale jakmile se ve městě objeví malíček, sežere radši malíčka, protože malíčci jsou přece jen od jak živa lepší než všechny malenky dohromady. V sotva se objevily báchorky o tomhle trojhlavém drakovi, nikdo z obyvatel dračína se už neodvážil do města k malenkám, aby vypátral, co se tam vlastně děje. Každý si říkal, že je moudřejší sedět pěkně doma. Ale přece jen se brzo našel odvážlivec, který prohlásil, že půjde a všecko vyskoumá. Byl to náš starý známý cvoček, o němž jsme už v téhle pravdivé historii jednou slyšeli. Obyvatelé věděli, že cvoček je dost střeštěná hlava na to, aby se doopravdy odvážil rovnou do chrstánu nenasytného draka a začali ho přemlouvat, ať prý nechodí. Ale cvoček nechtěl ani slyšet, prohlásil, že prý se na malenkách velice provinil a že ho teď hryže svědomí. Chce proto odčinit svou vinu, půjde do zelení, plivne tam tomu drakovi na ocas, drak zdechne a přestane se svými šerednostmi. Odkud se Cvoček dozvěděl, že se takhle hubí draci, zůstane navždy záhadou. Cvoček odešel, někteří obyvatelé ho tu zelitovali a už předem ho oplakávali, jiní však říkali, jaké pak prísl litování, aspoň bude o jednoho uličníka méně a ve městě bude větší klid. Ale ona je to hlavně naše vina, že jsme ho nedovedli převychovat, říkali první. Takového nepředěláš, odpovídali druzí. Toho tak převychová Leda Zubatá. Jak z rozhovoru vysvítá, první byli ti, které Cvoček ještě nedokázal řádně dopálit, kdežto druzí byli z těch, které už dopálil, jak se patří. Cvoček, jak se ostatně dalo tušit, Zpátky nepřišel. A tak všichni ve městě na dobro uvěřili všem těm povídačkám o drakovi, o němž se navíc začali vyprávět nejnehoráznější nesmysly. Každý vyprávěč mu přidal o jednu hlavu víc a tak se stal zakrátko z trojhlavého draka sto hlaví. Samozřejmě, že to všechno byly jenom výmysly. Mnozí, alespoň ti nejchytřejší čtenáři, už dozajista uhádli, proč se Cvoček nevrátil. A těm, kteří to snad ještě neuhádli, můžeme prozradit, že Cvočka vůbec nesežral drak, jako ostatně nesežral nikdy nikoho, protože žádný drak není. Cvočka prostě zaujala práce. Také dostal chuť vylézt si na strom a řezat pilkou, je to přece jen hrozně zajímavé a přitom nebezpečné a který pak malíček by couvil před nebezpečenstvím. V těchto dnech jenom tubička seděl doma a maloval podobizny. Všechny malinky chtěli mít svůj portrét a tak ho div neutrápili vším, co si naporoučeli. Každá chtěla být opravdu ta nejkrásnější a nadarmo jim tubička dokazoval, že každý je jinak hezký a že dokonce i malá očka mohou být krásná, kde malenky si přáli, aby měli oči jak náleží velké, řasy dlouhé, obočí pěkně do oblouku a ústa malinkatá. Nakonec se tubička přestal přijít a maloval tak, jak chtěli. Bylo to vlastně mnohem pohodlnější, aspoň z toho nebyly zbytečné hádky. A pak tubička vymyslel zlepšovací návrh na rychlejší malování, protože všechny malinky chtěli jedno a to též, tubička se rozhodl, že si vyrobí takzvanou šablonu. Vzal kousek silného papíru a vystříhal v něm dvě velké oči, dlouhé, hezky do obloučku, vyklenuté obočí, rovný, velice půvabný nosík, malilinká ústa a bradičku s důlkem, po stranách dvě nevelká, přiměřená ouška, nahoře vystříhal načesané kudrny, dole tenoučký krček a dvě ruce s dlouhými prstíky. Když si udělal takovouhle šablonu, pustil se do výroby polotovarů. Každý snadno pochopí, co to takový polotovar je. Tubička položil šablonu na kus papíru a červenou barvou natřel místo, kde byla v šabloně vystříhnuta ústa. Na papíře se okamžitě objevil obrázek úst. Potom nabarvil tělovou barvou nos, uši a ruce, pak světlé nebo tmavé vlasy a hnědé nebo modré oči. Tak tedy vznikly polotovary. Polotovary si tubička nadělal do zásoby. Měla-li malinka modré oči a světlé vlasy, vzal polotovar s modrýma očima a se světlou čupřinou, přimaloval jakou takou spodobu a obraz byl hotov. Když měla malinka vlasy i oči tmavé, měl tubička polotovar i pro tento případ. Těchhle šablonovitých podoby namaloval tubička spoustu. Zlepšováček velice urychlil práci a kromě toho tubička zjistil, že podle šablony zotovené rukou zkušeného mistra může vyrábět polotovary každý človíček a získal pro tu práci jak tíka. Jak velmi zdařile vybarvoval podle šablony polotovary příslušnými barvami a jeho výrobky nebyly o nic méně zdařilé než ty, které vlastoručně vyrobil sám tubička. Taková dělba práce mezi tubičku a jaktíka ještě více zrychlila výrobu, což mělo velký význam, protože množství zákazník se nejen nezmenšovalo, ale naopak každý den rostlo. Jaktík byl velice pišný na svou novou hodnost. O tubičkovi a o sobě s hrdostí říkal, my umělci. Ale tubička nebyl se svou prací ani zamák spokojen a Bůh ví proč prohlašoval, že to je jen taková hloupá mazanice. Tvrdil, že ze všech podobizem, které v zelení namaloval, dají se nazvat opravdovými uměleckými díly jen podobizny sněžinky a modročky. Ostatní, že se hodí leda místo pokliček na hrnky a rendlíky. Docela jinak se na to ovšem dívali majitelky obrazů. Líbilo se jim, že jsou na nich krásné a podoba. Říkali, to je až to nejposlednější. Inu, na všechno se člověk může dívat tak i onak. Kapitola 25. Kulka se léčí. Po útěku Bručouna a Pilulkina byly všechny ošetřovatelky v nemocnici zaměstnány léčením jediného pacienta Kulky. Když viděl, jak se o něho všechny starají, dočista se zhýčkal. Hned chtěl, aby mu k obědu uvařili polévku z bombony a marmeládovou kaši. Hned si poroučel jahodový karbanátek s houbovou omáčkou, i když někdo ví, že takové karbanátky přece nejsou. A hned si zaspřál jablečnou haši a sotva mu ji přinesli, tvrdil, že chtěl hruškový pudinka. a když mu přinesli puding, stěžoval si, že páchne cibulí nebo si vymyslel ještě něco jinakšího. Všechny sestřičky se mohly uběhat, jen aby splnili jeho rozmary. Jak tě živy prý neměli takového pacienta a že prý je to hotový, trest a ne pacient a už aby se prý radši uzdravil. Každé ráno posílal jednu sestřičku hledat po městě jeho psa Bůlku. A sotva se utrmácená ošetřovatelka vrátila do nemocnice a doufala, že už na psa zapomněl, určitě se Kulka zeptal, tak co, našlás? Ale vždyť nikde není, Nejspíš si špatně hledala. Cože, čestné slovo, všechny ulice jsem prošla. A jak to, že jsem tě vůbec neslyšel volat? Seber se a hledej znovu. Ubohá sestřička vyšla za vrata, nevěděla kudy kam a tak jen chvíle mi zavolala. Bulko, Bulko, kam se spoděl? Věděla, že ten křik pranic nepomůže, ale plněla kulkovo přání, jen aby to, jak si myslela, pacienta uklidnilo. Další sestřičku posílal Kulka pro zprávy, co dělají ostatní maličci. Musela mu to hlásit třikrát denně, ráno, v poledne a večer. Třetí sestřičku nutil, aby mu od rána do večera vypravovala pohádky a když mu nebyly pochuti, vyhnal ji a hned prý, aby mu poslali jinou, která umí lepší. Hrozně se zlobil, když ho nepřišel navštívit žádný z kamarádů, ale sotva nějaký přišel, už ho hnal, že kvůli němu nemůže poslouchat pohádky. Medunka viděla, že se nálada nemocného den ze dne zhoršuje a prohlásila, že je horší než 20 brůčounů a pilulkinů dohromady. Pacienta mohlo zachránit jen propuštění z nemocnice. Jenže noha se pořád ne a ne zahojit a ke všemu se ještě poranil. Jednou ráno se totiž probudil a cítil, že ho už noha nebolí, vyskočil z postele a rozběhl se po pokoji, neudělal však ani deset kroků, noha se mu zvrtla a kulka upadl u ubožáka odnesli do postele, ve chvílce se objevil otok a k večeru stoupla teplota. Celou noc proseděla medunka u jeho lůžka, ani oko nezamhouřila. Otok sice zmizel, ale léčení se tou nehodou, jak se patří, protáhlo. Konečně nemocnému dovolili nakrátko vstávat, kulka se opíral o berly, rukou se přidržoval stěny, pomaloučku se šoural po pokoji a krok za krokem se znova učil chodit. Potom směl chodit na hodinku na dvůr a procházet se v doprovodu sestřičky kolem nemocnice. Procházkami se nálada nemocného značně zlepšila. Nebyl už tak podrážděný, a jen když bylo na čase, aby se vrátil do pokoje, vždycky se ještě rozuřil, křičel, že nepůjde a hrozil šetřovatelce Berlí. Sestřičky ho museli pevně popadnout a násilím uložit zpátky do postele. Díky těmto rázným opatřením přece jenom pokračovala léčba úspěšně a brzy mu oznámili, že příštího dne bude z nemocnice propuštěn. Malíčci i malenky s radostí vyslechli tu příjemnou novinu. V určený den se všichni obyvatelé schromáždili u vchodu do nemocnice, přivítali uzdraveného pacienta, obdarovali ho květinami a kulka prohlásil: Tak? A teď jsme zase všichni pohromadě. Chybí už jenom všeználek a můj bulka. To nic, těšili ho malenky, třeba se ten váš všeználek najde a bulka taky. Sami se nenajdou, řekl jim kůlka, musíme je hledat. To tak, řekl neználek, ještě hledat všeználka, hlupáka, hloupého, kdo ví, kde je mu konec. Jaký pak hlupák, namítl doktor Pilulkin. To se ví, že hlupák a ještě k tomu zbabělec, povídá neználek. Žádný zbabělec, začal Bručon, ale neználek mu skočil do řeči. Ty mlč, kde je tady náčelník, ty nebo já? Nebo chceš zpátky do nemocnice? Jak Bručon uslyšel o nemocnici, v turánu stichl. Sněžinka řekla. V neděli bude ples na oslavu uzdravení všech nemocných a pak můžete jít hledat toho vašeho loupého všeználka A když ho najdete, vystrojíme ještě jeden bál. To bude něco. Výborně, výborně, radovali se všichni. Kdo ví, z čeho měli větší radost, jestli z naděje, že najdou všeználka, anebo z možnosti vystrojit při té příležitosti ještě jeden ples. Dodnes zůstala tahle otázka hádankou. Sklizeň ovoce pomalu končila, všechny sklepy byly vrchovatě plné, ale na stromech bylo ještě mnoho jablek, hrušek i švestek. Malenky se rozhodli, že je darují dračínským malíčkům. Všichni se pustili do přípravy plesu. Někteří čistili kulatý taneční parket zarostlý trávou, jiní dělali kolem parketu lavičky, čiperka, mlčoun a cvoček se vyzbrojili sekerami a začali stavět vedle parketu jednopatrový altánek pro orchestr. Ostatní malíčci stloukali stánky na sodovku, na zmrzlinu a na ostatní pamlsky. K práci jim vyhrávala hudba, protože Strunka vybral deset nejlepších harfenistek, sestavil orchestr a okamžitě začali s nacvičováním. Ale nejpodivuhodnějšího bylo, že se dal s náramným zaujatím do práce i cvoček. Dělal, co mu přikázali, nevyváděl, jako by to ani nebyl on. Vidíte, jak je to od vás hezké, že nám pomáháte? Řekla Mučičinka. A proč bych nepomáhal? Odpověděl Cvoček. Když na to přijde, třeba si i Makovici srazím, ale práci udělám. Děláte všechno tak pečlivě, radost pohledět? Přidala se Jiříčka. Hned je vidět, že rád pracujete. No, hrozně rád, přiznal se upřímně Cvoček. Víte, to je moje, když mám pořád nějakou fušku. Ale jak není někdy co dělat a já nevím do čeho píchnout, netka začnu zrovna to, co se nemá. A pak dělám jednu vylomeninu za druhou a mám z toho jen samé polízanice. Cvoček hezky nahlas popotáhl nosem a přejel si ho pěstí. Jaké pak polízanice? zeptala se Čičinka. No, ruční masáž, víte? Jakou ruční masáž, co to je? No, no, zkrátka nářez. Ach, vy chudáčku, zvolala Čičinka, tak to radši nedělejte, co se nemá, a přijďte k nám. Tady se pro vás vždycky najde nějaká práce. Spravit plot, zasklít rozbité okno. No, tak dobrá, souhlasil Cvoček. A na ples přijdete? A směl bych? No, proč by ne? Jen se pěkně umíte, hezky se učešte a přijďte, zveme vás. No, tak dobrá, já teda přijdu, děkuji za pozvání. Čičince se tu zelíbilo, že cvoček tak způsobně rozmlouval a dokonce poděkoval. Zarděla se uspokojením, pohodešla s Jiřičkou stranou a pošeptala jí. Toho nebude tak těžké vychovat. Hlavně ho musíme častěji pochválit, odpověděla Jiřička. Tomu dělá dobře, když bude zlobit, tak mu vyhubujeme, ale když udělá něco správně, pěkně ho pochválíme. Pak se to bude snažit udělat dobře i po druhé, jen aby zas dostal pochvalu. A taky slušnému chování ho musíme naučit. Hrozně popotahuje. A jak ošklivě mluví, dodala Čičinka, makovice, vylomeniny, polízanice, musíme si dát trochu práce i s těmi jeho výrazy a pomaloučku ho odnaučit taková nepěkná slova. Ale cvoček, spokojený, že ho pochválili, pustil se do práce ještě horlivěji, kdo pak by nebyl rád, když ho někdo pochválí?